Kubo, usmívej se, Luzku, buď hezká, jdeme na to. Já bych asi potřebovala nějakého panáka, nedáme si nic. Ale prosím tě, ty vždycky si najdeš život pasta. Já bych si dala dvě deci. Co? Jdem. To není téma tohle. Jdem? Krásný den, přátelé, Facebook přátelé, kolegové a partneři z týmu Orga Šedek. Vítám vás u dnešního videa, mám tady s sebou dva speciální hosty, je to tým Lucka Baďurová. Lucko, ahoj. Ahoj. A Kuba Milčák, pozdravím tě. Ahoj. OK. Přátelé, já jsem se dneska sem pozval proto, protože mají velmi zajímavý pracovní příběh a vlastně povedlo se jim z měsíce na měsíc splnit pozici junior manažer, to znamená desítky lidí v týmu, obrat v okolo 890 tisíc korun a hlavně už za měsíc se jim vlastně povedlo splnit pozici, aby získal od firmy auto dotované. Tak já jsem si teď pro vás pozval proto, abych je vyspovídal, získám možná od nich pár rad, které vám mohly pomoct. Když bych šel na úvod. Lucko, vlastně kdo seš a co děláš? Takže zdravím ještě jednou, jsem Lucka Baďurová, pracovala jsem dlouho v salonu Fabien jako vizážistka a nechtová designérka. Od února jsem se osamostatnila a otevřela jsem si svoje studio, kde dělám vlastně to samé, plus jsem chtěla pro své klientky něco navíc. Takže děláš vlastně nechty, líčení, takhle, OK. A co znamená něco navíc vlastně? Co to jako je? Něco navíc, chtěla jsem nabídnout nějaký doplňkový prodej, třeba krému na ruce, nebo co se týče líčení, tak nějakou doplňkovou jako službu, nebo prostě víc se orientovat i v tom, že jim můžu poradit, být nápomocná, jakože... Můj spletí a tak, jo? Mm-hmm. Ono tak to se asi očekává, že když žena chodí k nějakou přes pleť, tak třeba i nějaký jako typy, triky, že jí něco předá takovýho. Mm-hmm. OK, takže vlastně prvotní zájem byl hlavně o produkty, abyste věci vyzkoušela a rozšiřte nabídky. Myslím, že jako velmi moudrý od tebe, protože dneska je konkurence obrovská, že, v tomhle segmentu. Právě. A hlavně, já vím, že mnoho specialistek v té oblasti, zdraví krása, se trošku staví jako na brzdu, když prostě se týče doplňkových produktů a podobně. A já se říkám, že dneska je to jakoby standard, když vezmu třeba u sebe, a když bych šel k lékaři, a on mi řekl, pane Šedek, máte třeba nějaký nižší hodnoty tady toho a toho, měl byste třeba v rámci svého zdraví tohle a tohle používat, tak já si to prostě koupím, že mu věřím. A myslím si, že právě u tebe úžasný, že už tu důvěru těch klientech máš za ty roky. Tak si o tom nechají let s čím doporučit, že jo? Určitě, no. A právě třeba to líčení a ta pleť jako taková souvisí i s tím vnitřním zdravím. Není to jenom o tom zevnějšku. No, jasně. A hlavně ty už vlastně si docela dost jako se dostali do té oblasti zdraví, že jo? Spousta klientek asi řeší nadváhu, imunitu, zavodnění těla, kvalitu vlasů, pleti, že jo? A to souvisí hodně s výživou. Kubo, co ty? Kdo jsi, co děláš? Já prodávám led. Takže mraženou vodu, jo, kuskovou. Mraženou vodu, přesně tak. Z toho musel mít rodiče radost, když jsi jim to řekl, že jo? Jsou šťastný. Si mi dobře představit ty reakce, jako led, zbáznil ses? Tak nějak to bylo, no. Tak nějak to bylo, ale teď už jako to věří. Tak jasně, když už tam jsou zaměstnanci, milionový obrat, fabrika, auta, tak asi už nemůžu říct, že to je blbost, jo? No, fabrička, autička, bych to spíš jako řekl, ale... Okay, okay. Já nevím, jestli víš, že Kuba je skromný. Kubo, vlastně, když podnikáš, máš zaměstnance, tady celý ten jako tradiční model, jak jsi vlastně dostal do studiu marketingu a ke mně? Jak jsem se dostal k tobě, to bych možná vynechal. Myslím, že jsme se poprvé viděli v baru. Jo, to je pravda. Víte, přátelé, když oslovujete, nehraj na tom, jestli po telefonu prostě musíte být neustále sociálně aktivní, že OK, ve skvělu vlastně potkali v baru, no, panáka. Síťový marketing mě zajímal vždycky, protože já jsem se vždycky chtěl jako nějak vzdělávat, rozvíjet, posouvat dál. A v multilevelu se toho můžete hodně naučit, určitě. Že tu význam byl hlavně se něco naučit, rozvíjet se. Ano, v první řadě ano. Když bych to tak vzal kolem a kolem, co vede jako člověka, co má firmu, podniká, jakoby hodně časově náročný, proč vlastně ještě si vůbec nabral něco dalšího? Mně to připadá takový jako, většina lidí by to asi neudělala. No, v podstatě ze třech důvodů, jak jsem říkal, jeden z důvodů bylo to vzdělání a taky s tím související jakože rozvoj, jako mě, ne firmy, ale jako mě jako člověka. Druhá věc bylo to, že jsem vždycky jakoby sportoval a tak jako náročně žil a
byl jsem vždycky nakloněný jako doplňkům stravy. Konkrétně třeba LR nabízí hodně kvalitní doplňky stravy. Takže jako uživatel tě to zaujalo? Takže jako uživatelsky mi to zajímalo. A třetí věc je ta, že síťový marketing nabízí obrovskou příležitost a možnost jakoby svobody. V podstatě vy uděláte práci jednou a ona už se opakuje bez ohledu na vás. Prostě může to fungovat, aniž byste u toho byli. Což třeba v klasickém podnikatelském modelu vždycky úplně není. Když to jako člověk porovná, tak vlastně si ty máš odběrný místo, kde berou ten led, jo. Ale abys to odběrný místo mohl mít, ten opakovaný obrat, tak tam musíš, jo. Mražák zařídit prostě spoustu nákladů a pak doufáš, že se ti to vrátí. Když mám bráchu mojeho a ten podniká v kávě, tak když má novou restauraci, kavárnu, hotel, tak tam musí zainvestovat desítky, někdy i stovky tisíc. A pak se mu to pomalinku během roku třeba vrátí v té kávě, ale jako bůh věstli, že jo. Přesně tak. Tady v podstatě člověk, když chce mít nový odběrný místo, tak někomu zavolá, vyzkouší produkty, popovídáš s ním a hotový obchod. Přesně tak. A když třeba to vezmu, ty máš možnost takhle porovnat, že vlastně máš klasický podnikání, tady to moderní. Jaký máš třeba názor na sklady, na stres, na tlak? No v podstatě tady žádný sklad nepotřebuji, ani žádnou výrobu. Tady je to všechno vyřešené, kvalita je vyřešená, distribuce, marketing a v podstatě jenom... Jako chráněná díla v podstatě. V podstatě jenom jako, že někomu řeknu, že jsem s tím spokojený a to je v podstatě celá moje práce, jakoby v základu. Ono přece jenom já nikoho nezaměstnávám, nemám žádný sklad, na nikoho zodpovídám, proto já se nemusím bát kamkoliv odjet, že jo? Protože zaměstnancem úplně nefunguje, že? Člověk občas zjistí, že někde přijde do práce nebo tak. Jo, no nikdy je to problém, tady se to prostě neděje. OK, jak se vám povedlo to časově skloubit, že většina lidí myslí, že s tím začne jako musí na full time a dát to přesně 300 hodin denně, ale vlastně vy oba máte podnikání, oba časově náročné jakoby aktivity. Jak to skloubil, Lucko, s tou tvojí prací a životem? Tak já třeba jsem to skloubila tak, že já vlastně při tom, jak si se zákaznicema obvykle vykládám, když tam hodinu takhle sedí, tak prostě se nečím bavíte. Takže každé z nich jsem řekla, že mám novou aktivitu, že u mě, jak kdyby v tom novém studiu, mám něco navíc je tady tohle, že jsem schopna jim poradit, co se týče třeba vzhledu výběru krému nebo nějakého dovyživení těla, jo, aby prostě věděli, že u mě prostě ta služba je, jak kdyby to navíc, jestli. Jo, super, naopak ten tvůj přístup právě v tomhle líbí, v ten otevřený přístup, protože já si myslím, že dneska už mít vlastně z nějakého segmentu celou nabídku je prostě nutnost vůbec jako přežití, protože když by například ty si dělám pouze líčení, ale pleť řekla, víte, to mě nezajímá, to já nedělám, tak možná by spletí paní šla za někým jiným, poradit a pak paní třeba, co by poradila spletí, by řekla, že ji klidně nalíčí. A vlastně si bez zákaznice v podstatě, protože ta důvěra prostě je hrozně důležitá, když už ty lidi si vybudujou a mají nějaké potřeby, tak je prostě asi fajn jim jako v tomhle víc jakoby naproti. To znamená, ty to děláš jako v podstatě při práci. Dalo by se říct, no. No tak vlastně s děvčatama asi místo, co chlapi, práce, děti, povídáte o zdraví a kosmetice, jo? Mhm, hezký. Přesně tak. OK. A co se týče třeba vzdělávání, jak se do těch věcí zaučila? Ty vlastně jdeš spíš přes produkty a přes kvalitu, než bys nějak jako kresla kolečka a tak, jo? No přesně tak, spíš přes kvalitu. Něco už jsem znala, o něčem jsem si něco přečetla. Potom vlastně máme pravidelné webináře, v kterých se můžu spoustu věcí dozvědět. Takže spíš tímhle způsobem. A jak na to reagovala třeba rodina, že vlastně si začala za měsíc vozovka si splnila auto? Dost pozitivně. Podporujou? Podporujou, dokonce mamka začala být dost jakože, že jí to zajímalo, takže se zaregistrovala taky a objednává se taky. Takže první jako ne já nic, ale teď začala zajímat, jo? Dalo by se říct, no. To je hezký. A Kubo, jak jsi to ty jako časově rozvrhnul, když vlastně furt vylítáš, jezdíš? Při volné chvíli v podstatě někoho potkám, zmíním se, nebo buď jakoby o produktu, třeba když potkám někoho ve fitku, anebo pokud potkám někoho třeba za obchodně zajímavého, tak můžu se tím příležitost. Občas tak někomu věnuješ třeba produkty na vyzkoušení, někomu že? Něco někdy dám. A on prostě se mi to líbí. Takhle jsem to jednou řekl Luce a... Takhle bylo. Měsíc na tom auto. mě to fakt baví, Lucko. S Kubou, já jsem vlastně vás poznal na podzim, že?
za jaký okolnosti jsme si řekli. A vlastně jako Kubasovskou se zaregistrovali. A pro mě je takový to jako období, já říkám zkušební. Kdy jako zkoušeli produkty, a vlastně listopad si registrovali ke konci někdy, v prosinci, jenom Vánoce, takže nakoupili produkty na Vánoce, udělali si Ježíška. Takže vlastně vy jste vlastně v tou vaší objednávku prvotní vlastně pokryli Ježíška, že jste si hezký Vánoce takhle. Pak vlastně Kuba byl na dovolené celý den, že jo, byl v Thajsku nebo někde, měl nějaký fotky, jak tam. To se válili, chytali ryby. A jo, třeba. Já jsem byla. A tam jsem pochopil. Zpracovala, že? Já jsem dodělala v studiu. No. No, Lucka makala teda, a já jsem, tam jsem právě pochopil tu obrovskou sílu toho, že v podstatě ty produkty se prodávají a u toho vůbec nemusím být. To je obrovská síla tohohle, že vlastně tady se nemusí nic vymýšlet, nic objevovat, ten trh už existuje, kupuje ty věci na denní úrovni. Víte, mě baví hrozně. Kuba mi říkal, jak dlouho rozbíhal ten svůj biznis s tím ledem. Tam říkal, že první rok to prostě bylo dost krušný, že jo? To bylo, no. A teď on mi volal asi dva dny zpátky, že tam dole naskočil nějaký body a jako Žiru to objednal. Jako Žiruka, někdo to objednal. Říkám, hele, prostě to někdo objednal, neřeš to. A Kuba, no ale jako kdo? A kdo se objednal? A tam jsem prostě viděl ten syndrom, že Kuba je prostě zvyklý, že v jeho firmě jako se nic bez něho nestane. Ovšem musí vědět, že všechno musí potvrzovat, jinak by to zhořilo ta firma. Tady se najednou ty věci jako dějou a vlastně on sám mluvil o tom opakovaném nákupu, že to je super. Teď se mu to děje a Kuba je z toho překvapený někdy. No jako, je to prostě jiný. Příjemný to je, moc příjemný. Jo. V podstatě vy děláte práci jednou a ona se už jako opakuje bez ohledu na vás, že jo? Je kouzelný proutek v podstatě. Je to super, no. OK. Vy tady máte upřímně velkou výhodu, protože jste už oba podnikali, takže jste vlastně věděli o tom, že člověk musí být aktivní, jít tomu naproti, že se nic samo neudělá. A hlavně už tím, že člověk jednu biznes vybuduje. A myslím, že podnikání a podnikání prostě je stejný. Člověk musí být vytrvalý, pracovitý, zajímat se o ty věci a být aktivní v tomhle. Máte v tomhle velkou výhodu, že jste mohli takhle začít jako dva podnikatele v podstatě spolu. Protože mnoho lidí si myslím, že nezvládne to, oni jsou zvyklí, že v zaměstnání mají hned výplatu. A tady prostě člověk jako je zaplacený za reálný výkon. A mnoho lidí říká, víte, protože až mi to bude víc vydělávat, tak já se tomu budu víc věnovat. Říkám, no to je, jako byste řekli šéfovi, šéfe, víte co, až mi začnete platit, tak já budu chodit do práce. Ale já nevím, jak to funguje asi v jiných zeměkoulích galaxiích, ale všude to funguje tak, že člověk první v únoru pracuje a pak dostane v březnu zaplacen za únor, jo? Funguje to takhle, ne? A teď lidi říkají, víte, pane Širek, já, abych v únoru pracoval, tak si vladu peníze. Říkám, jak jako, takhle nefunguje prostě. Tady totiž jako příjemné i nepříjemné to, že vlastně člověk dostane přesně tolik, kolik odpracoval za začátku. A když člověk chce brát peníze jako organizační manažer, tak musí pracovat. A právě tohle jako asi, vy jste měli velkou výhodu, že vlastně vy jste už podnikali, jste věděli, že prostě je to o nasazení. Ne o tom mít jako ruce v kapsa, čekat jako to se udělá samo. Když bych třeba zvlášť na začátek, když jsme se vlastně s Kubou poznali, tak Kuba měl nějakou představu, jak, vlastně, jak to představuje, jak to jako bude dělat. Vy jste říkali, že jste do nějakého skvělého marketingu předtím zaregistroval, že jo? No, už jsem hledal jakoby zajímalo možnosti u příležitosti předtím, no. A Kuba přišel s tím, aby v lednu mi řekl, no jako takhle, tak to představuju. A víte, mě už prošlo rukama stovky lidí. A já se vždycky hrozně jako usmívám v duchu, většinou už jako už ne navenek, abych toho člověka jako nějak neznepokojoval. Kdo mi řekne, jak to představuje, jak to podle něj jako funguje, jak to bude dělat. Tak já jsem řekl, to se mnou to jako dneska. Říkám, OK, tak to měsíc zkus. A oba asi možná jakoby konec ledna, asi první dva týdny v únoru, to dělal po svém. Že jako jsem tam se o tom někomu zmíní, jako jednoduše nenásilně jako něco mu někomu vyzkouší a on to bral jako dost lážo plážo. No a byl překvapený po těch 14 dnech, kdy já jsem říkal, hele, vyzkoušej to po svém. A pak za těch 14 dnů si řekneme výsledky a když to bude vyhovovat, tak budeš dělat dál, když ne, tak to uděláme po mojem. Ale po těch 14 dnech Kuba jako, že tak jako úplně nefunguje. To bylo hrozně, hrozně milé. Kuba, jaký to byl vlastně dojem vlastně jako zjistit, že to úplně nepůjde tak, jak jsi představoval? Prostě někdy je zbytečný vymyšlený. Pokud budu dělat něco stejně, jako ten, kdo už někam došel, tak bych měl teoreticky dojít do stejného cíle. Metodika. To mi chvilku trvalo, než jsem pochopil. Já jsem chtěl vymyslet jako nový, inovativní věci, způsobit cesty. Vydečně. Jako, ono,
tím, že já jsem člověk tady jako v odzovkách, že v reálném světě, tak dělám praktiky, které fungují v dnešní době, nedělám nic z 90. let. Ale já to říkám záměrně, protože mnoho lidí udělá to, co Kuba. Zkouší to po svém, jak si oni myslí. A já říkám, jako snažit se být suverénní v něčem, co jsem nikdy nedělal, připadá jako dost neuvážený, když to řeknu tak jako hezky. Jenom jako blázen je, jde suverénně po hlavě sám po své vůli do něčeho, co nikdy nedělal. Tady většinou vznikají ty pracovní úrazy, že jo? Pustím mě k tomu, já to umím. Ale já chci Kubu pochválit a poděkovat mu, že to přežil. Většina lidí, oni to zkusí po svém, nenechají si poradit, nic jakoby si nenechají projít tím systémem, jenom to po svým nějak udělají, nefunguje to a pak to vzdají, že no to nefunguje, já to dělal a nefunguje to. Kuba nakonec přišel a řekl, jo, že prostě pochopil, že takhle to asi fungovat nebude. Tak jsme si pak znovu sedli, řekli si už ty postupy a tím, že už měl zkušenost z toho, že když to dělám po mojem, že to funguje, a pak už ta spolupráce byla super, ale právě tohle mnoho lidí neudělá. Já když potkám lidi, kteří prostě, víte, já už jsem tam registrál, už jsem to dělal, říkám, ok, vy jste to asi dělal tak, že jste jako nějak sám jako oslova lidi a něco s tím, a říkám, no, říkám, a vy se divíte, když prostě vy jste se to nenaučil vůbec. To je jakoby, já nevím, člověk přijde poprvé na lekci plavání a hned zkuší do bazénu, diví se, že se utopí prostě. No, nepřijde na žádný trénink. Ok, víte, jaký to třeba je v tom pohledu, že vlastně muž, žena, že jo, každý, vlastně stejná práce, jiný pohled. Kuba, jak ty vlastně to spíš děláš, tu práci? Jak se tomu věnuješ? Říkal, že při práci, že to jako tak nežere, hodně věcí po telefonu vyřídíš, jo? Tak jako v dnešní době sociálních sítí v podstatě každý má aspoň jeden telefon dneska, že se rychle, dá se to prostě úplně v pohodě stíhat jakoby za pochodu. Já jsem byl už předtím dost vytížený časově a nepřipadám si, že bych tomu obětoval spánek, nebo prostě úplně, že bych z toho byl jako vyřízený, že prostě pracuji 20 hodin denně. To vůbec. Prostě když tomu věnuju chvilku pravidelně každý den a dělám to, co mám, tak prostě se ty výsledky začnou stavovat. Nebo u mě to tak teda bylo. Ludko, co tvůj pohled ten ženský? Tak jak už jsem řekla, já to víceméně dělám při své práci každodenní, takže mě to čas jako navíc nestojí žádný, jenom pouze tím, že doporučím klientkám to, co mám vyzkoušené sama a oni mi důvěřují, protože já bych si samozřejmě nedovolila jim doporučit něco, co vyzkoušené nemám nebo co vím, že nefunguje. Prostě. Já bych doporučoval kvůli tomu, že to v vozovkách něco máš. Jo, určitě. Mm-hmm. Kvůli jednorázovému zisku bych si určitě nedovolila přijít o klientku. Mm. Takže spíš to, co mi funguje, tak doporučím dál a klientka se sama rozhodne, jestli to chce vyzkoušet, nechce, to na ní. Přesně tak, jako podle mě není potřeba jako nic prodávat. Čiže buď ty věci má vyzkoušené a používá ty věci, že jo? Jasně. Podsko, jako musím říct klobouk dolů, že jsi prošlo něčím, čím mnoho žen, které třeba pracují v kosmetice nebo takhle neprojdou, že vlastně přeprotí toho myšlení vlastně z živnostníka na podnikání, protože že má člověk živnostenský list, znamená, že podniká v momentu, kdy vlastně peníze vydělává jenom tím, že někde od hodiny pracuje. Mm-hmm. Jde o to, že vlastně já dělám víceméně to samé, co zaměstnanec, s tím, že mám živnost, já platím si sociální zdravotní, ale ta moje práce je odměněná přímo uměrně za to, kolik tam strávím hodin, kdežto tohle tak není. Mm-hmm. Tak hlavně ono, možná se jako budeš chytat na potomky, že jo? A tam už pak tak nefunguje, že bys měla děti, že bys jako 8 hodin denně šmrdlá nechty, že jo? No jako jasně, člověk si to nemůže dovolit, protože se bude muset věnovat tomu prckovi, že? A nebude mít čas prostě dělat nechty nebo líčit. Ale tohle je taková práce, že to můžu dělat u toho. Můžu to dělat vlastně při čemkoliv. Já mám právě v týmu hodně žen, které právě vlastně ta možnost dělat to při práci s dětma byl hlavní motiv. A často to nešlo ani tak třeba o peníze, protože manžel třeba vydělá dost, ale aby na nějakou seberealizaci. Tak. Já něco jiného a já jsem měl paní, která říkala, že 2 roky u dětí jenom myla zadky, vařila kaše a přebalovala. Říkala, že po těch 2 letech doma byla jako úplně vygumovaná z toho, říkala, že nevěděla, kolik je 3x3 pomalu. Takže vlastně u ní třeba nebyla motivace, aby prostě juchu, hurá, tady kariéra, ale aby vlastně měla na 2-3 hodinky den nějaké odreagování od těch dětí, nebo když prostě ty děcka byly ve školce nebo spaly, že prostě po telefonu vyřídila, udělala si třeba nějaký e-mail, poslala někomu, něco na Facebook dala, aby prostě měla ten reálný kontakt s tím reálným světem a i pak po těch 3 letech třeba často se neotupila. Tak a hlavně mnoho žen se to tak vlastně rozběhnou, že tady je na síťování úžasný vlastně spojení pro ženy vlastně toho rodinného života a toho pracovního, že si můžu to všechno přizpůsobit a
Když vezmu dneska, kolik mnoho žen třeba pracuje v různých jakoby, úřednických pozicích nebo ty nižší posty, tak já říkám, než jakoby za 16-17 chodí do práce, tak radši mít prostě takhle přivýdělek z domova za 10-15 tisíc v té nejhorší variantě a mnoho žen na té pozici zůstanou třeba na pozici toho junior manažera, jak jste teď vy, a prostě jim to stačí. Tam mají, i z prodeje mají třeba 15 tisíc, ale denně pracují 2-3 hodinky, mají od firmy auto a můžou si přizpůsobit prostě, kdy vyzvednou děti, nakoupí, prostě poklidí jeskyně, jak se říká. Takže prostě motivace něco vůbec dělat. Mě dokonce jedna paní řekla, že měla motivaci prostě, aby si požádala vlastní auto. Mm-hmm. Že vlastně říkala, že jako ženě není úplně příjemné, že ona je v domácnosti, ale že jako chce mít nějaký peníze, o kterých manžel neví, aby si nemusela každou korunu říkat. A byla hrozně nadšená, když vlastně na pozici junior manažera, že nějakých 7-8 tisíc přišlo na účet, a ona manžela zase peníze vzala na prodloužený víkend. Mm-hmm. Říkala, že prostě po letech se cítila prostě jako hrozně jako dobře. Jo, že prostě nemusela, víš, miláčku, tohle, ale prostě přišla a já tě zvu. To mi přijde hrozně hezký, že ta role a taky ta žena má vlastně sebevědomí díky tomu daleko větší, že si vydělává své vlastní peníze. Říkám, že to musí být jako stovky tisíc, ale prostě i pár tisíc, o kterých manžel nemusí vědět, je super, že jo. Pak víc na takový ty další zlepšováky, oblečení a ty věci, ok? Když byste měli dneska novému člověku, který začíná nebo zvažuje třeba, že by něco takového vyzkoušel, co byste mu vzkázali, nějaké poslání, co byste mu dali? Lucko? Já bych mu určitě řekla, aby se nebál vyzkoušet nové věci, jak co se týče těch věcí jako takových, tak nových věcí, jako třeba práce. Protože člověk nemusí být jenom zaměstnaný, to spousta lidí nechápe. Hlavně fajn, že člověk vlastně nic nariskuje, to se mu jako nejhoršího stane, že zůstane doma možná nějaká aloe vera, nějaký parfém nebo něco. A člověk prostě to stejně spotřebuje. On neriziko. Takže žádná hrůza. No jasně. Takže vlastně člověk chce začínat jako fanoušek, jako zákazník a buď se mu to vyhovuje, tak se o tom zmíní v okolí, anebo zůstane prostě jenom zákazník, že jo. Kuba, co tvoje poslání nakonec? Já jsem chtěl vždycky pomáhat lidem. Na si čím vzali. Tak to zkouším aspoň tady. Nebojte se zkoušet nové věci, prostě běžte do toho, můžete jenom získat. Můžete získat zkušenost, nový kamarádství, peníze, nějakou znalost. Vám to může jako jenom dát, tam není nic, co by měl být problém. Děkuju. Víte, mně se na LR hrozně líbí to, že vlastně lidé dostanou příležitost ukázat, co v nich je. Dostanou příležitost a pak už se projeví, jak ten člověk jako nad těma věcma uvažuje, jak vlastně ty věci dělá. Když bys třeba vzal, co ti ta třeba tvoje jakoby krátká cesta zatím, co ti to dalo, nebo co ti to třeba naučilo, co ti to ovlivnilo? Pověz třeba něco z tohohle, soudku. No já jsem chtěl se něco naučit a tohle mi hodně pomohlo. Já jsem se naučil jakoby víc mluvit s lidma, víc je vnímat, jinak jakoby přistupovat k věcem, víc je poslouchat, to bylo to důležitý. A hlavně jedna skvělá věc, já jsem se prostě zmínil o tom, co dělám. Zmínil jsem se Luce. A měsíc na to Lucka má auto. V podstatě... To nemusíš kupovat, že? Ona se to jako odpracovala, jo, jako... Samozřejmě tvrdě, nebo tvrdě, nevím jestli tvrdě, odpracovala si to. Ale prostě ten pocit toho, že jsem fakt jako někomu pomohl. Ona prostě používá kvalitní produkty, vydělává si peníze a dostala nový auto. Za měsíc, nebo za dva třeba. A takhle to už mít každý prostě. Já si pamatuju, hrozně... kolik jsi vydělala v únoru? No, na provizích asi 500 pade. No, a teď, v březnu? Teďka mi dojde provize kolem 5000. Což je docela dobrý vývoj, ne? Slušnej. Slušnej obrat. Takže, hele Kubo, jako tvrdá práce to je, ale jako není to kamenolom, jako úplně. No není, jasně, jako. Člověk něco dělat musí, ale nemusí tomu jako obětovat. Ty jsi zmiňoval, že ti to hodně změnilo pohled na lidi, jakoby na jejich chování. Tak jsi myslel, co to, jak to projevuje? Já jsem si myslel, že jsou lidi v nějaké životní situaci a mají nějakou životní úroveň, protože prostě za to můžou okolnosti, ale zjistil jsem, že za to častokrát lidi, karma, můžou, no, lidi za to častokrát můžou sami prostě. Je to o přístupu a o tom, co člověk jakoby dělá se svým časem v podstatě. Podle toho prostě se pak dostal nějaký výsledek. No. Já právě často zmiňuji lidem na začátku, že oni mají
syndrom matky Terezy. Oni se dozví, že tady můžou vlastně někomu pomoct zdravotně, líp vypadat, zhubnout třeba, aby člověk byl vitálnější a ještě vydělat peníze. Tak oni vlastně začnou, začnou vyhledat ty lidi, co mají nejméně peněz, jsou nejvíc nemocní, nejvíc tlustí a půjdu jim pomoct. Myslím, že to je jako asi přirozená lidská jakoby vlastnost, pomoct někomu. Ale víte, já jsem nedávno, asi dva týdny zpátky jsem byl do kanceláře a před mnou byla taková dodávka, jaký pick-up a na nárazníku spodní měl nálepku s větičkou, která mě úplně odzbrojila. Nemoc i chudoba začíná v hlavě. A víte, mě asi na 10 minut prostě úplně jako utlumilo, když jsem si uvědomil vlastně, jaká je v to obrovská pravda. A právě mi ten, nechci jako nikým si pohrdat, nebo to, o to úplně nejde, ale spíš, že mnohdy to, co se lidem děje v životě, není otázkou toho, co se jim přihodí, ale na ty věci reagují. A vždycky všem lidem říkám, že zkušenost síťování je úžasná do života, protože vám to naprosto změní pohled, jak se díváte na lidi. Pak zjistíte, že jsou lidi, kteří prostě dokážou ze situace vytěžit jakoby cokoliv, a pak lidi, kteří si prostě jenom jako povídají. Hlavně právě pak člověk se naučí, že lidi dělají věci různě. Proto ten člověk, on díky tomu, jak uvažuje, třeba ve 40, v 50 letech, má nějakou kvalitu života. Kvalitu života tím myslím, jak žije, jakou má práci, jakýma lidma se stýká, jak na tom zdravotně, kolik má volného času a kolik vydělává třeba. Kvalita života. A ten člověk vlastně těma svýma nastaveníma, názorama dělá nějaké rozhodnutí. A možná proto je v 40 letech prostě chudej, nemocnej, bez peněz a jakoby rozhádaná rodina. To je extrém, ale říkám to právě proto, že tohle se často děje. Že lidi jsou bez peněz, nezdraví a je tam jako víc věcí špatně, jak se říká. A teď právě ta neochota něco změnit v tom nastavení je to, co ty lidi vlastně drží v takové pasti v podstatě. Jak to zmiňoval i Kuba, že ti lidé nějak tím věcem přistupují nebo nějak se chovají a to většinou dělá, že ty lidé prostě se nemůžou posunout nikam dál. Ten člověk vlastně, když s tím nastavením mozku bude dělat cokoliv, jakoukoliv příležitost, a většinou lidi očekávají, že teď vezmou někoho, kdo celý život prostě zápasí s penězma, jo, jenom v nějaké dluhové pasti, a teď najednou mu dají příležitost a řeknou, hele, tak on to potřebuje, on potřebuje dát peníze, mu tu příležitost dám, on teď bude makat. A pak zjistíte, neříkám, že ten člověk nemůže všechno točit a přehodnotit. Může se to stát, ale že to trvá nějakou dobu, než ten člověk prostě dozraje. A když to vezmu trošku střem do vlastních řad, tak já jsem měl v životě období, kdy jsem žil v Praze, nebyl jsem úplně spokojený s tím, jak jsem, ještě než jsem jakoby vstoupil do LR pracovně, tak jsem nebyl úplně spokojený s tím, jak žiju. Moje vztahy, práce, volný čas, zdraví, já jsem se cítil nezdravě, jsem se cítil nemocnej. A to nebylo jako nic moc příjemného, možná to bylo takové jako temné období v mém životě, ale když vezmu svou mentalitu, já jsem měl na všechno názor, na všechno výmluvu, na všechno jsem prostě uměl vysvětlit, já jsem byl hrozně chytrej, ale jako můj život upřímně stál jako za těch 5 písmen. Jich 5. Člověče, jsi docela šikovnej. No, jste bral, že můžeš základní počty. No, máš tady budoucnost toho biznise, že můžeš počítat. A teď to vezmu, že víte, teprve až moment, kdy jsem dostal od života ne zprava zleva, ale ještě hák a koleno, tak teprve v ten moment jsem byl ochotný přehodnotit a najednou jsem chápal věci, které jsem dřív nechápal a viděl jsem věci, které jsem dřív přehlížel. Ale aby se tohle někomu stalo, chce to jakoby obrovské, aby se ty okolnosti prostě potkaly. Proto vám doporučuji, aby se začátku neoslovovali prostě lidi, kteří jsou, já říkám, všechno špatně, ale spíš se měřovali na lidi, kteří jakoby tu kvalitu života už mají. Fungují, nemají prostě problémy ve všech oblastech, aby se vám s těma lidmi pracovalo. A právě vidím tomu, že když třeba to vezmu lidské úkuby, jim se daří, protože oni jsou v pohodě, daří se jim, jsou mladí, zdraví, jako mají dobře nastavenou hlavu z podnikání a mají kolem sebe takovéhle lidi. Mají kolem sebe, kteří jsou v pohodě, zdraví, fungují, hlavě všechno v pořádku, proto se jim to daří. Takže doporučuji vám, abyste první to nastavení spravili u sebe, no a pak se z ní okolí, jo. Protože mnoho lidí právě očekává, že ta změna přijde zvenku a ne zevnitř. Oni vlastně chtějí, aby se okolnosti změnily, aby třeba měli líp, měli víc volného času, víc byli s rodinou, víc vydělávali a nejsou ochotní změnit na svým chování, což samozřejmě pak nejde, jo. No, to byl taky trošku monolog, ale já jsem to cítil, jako, že to je důležité tohle říct, protože si myslím, že tohle hodně lidí asi trápí. Jo, to rozhodně. OK, tak děkuji za váš čas, Lucko, Kubo. Děkujeme. My jsme chtěli rozloučit dneska s divákama, co byste jim vzkázali.
Co taky malý poslání jsme tam řekli, ale ještě něco na závěr? Každý se může mít líp. Pokud chcete se mít líp, tak v podstatě úplně to nejmenší, co pro to můžete udělat, je zvednout telefon a prostě někomu zavolat, někam přijít, něco se rozvědět, něco začít dělat prostě, ale musíte se jakože zvednout ze židla. Být aktivní. Člověk si to musí umět představit, aby se to stalo. To asi ano. Ludko, co to je poslání na závěr? Člověk si to musí umět představit, aby se to mohlo stát. Umět, že to může být pro něho. Tak jo. Děkuju za váš čas. Přátelé, mějte se krásně. Jestli máte nějaké otázky, tipy, triky na Ludku s Kubou, tak máme dole pod komentář. Pod video napište komentář na otázky, že vám k ní odpoví. Ani se nás motorkářů. Pěkně. Tak jo, hezký den, děkuju za váš čas. Ahoj přátelé, ahoj. Ahoj.